Vidíš tady? No, to musí slyšet. No, ale že už to zase popošel nahoru. No. Tím, že on se tu před těch rany a potom on tím nepomáhá. To nevadí, ale se mi ještě možná dole. Svobodný se na to pojď. Šiký. Všetci velice jaký. Pojď už. A už teda další. Šiký hrozně málo. Pojď, zvětší. Já si myslím,